Milí posluchači Slov naděje, prožíváme dny Velkého týdne, ve kterém si připomínáme velké a převratné události v dějinách lidstva, smrt a vzkříšení Pána Ježíše Krista. Dnes na zelený, nebo také se někdy říká Velký čtvrtek, si připomínáme poslední paschální večeři, kterou Pán Ježíš slavil se svými učedníky před svým zatčením, ukřižováním a smrtí. Židé tehdy jedli nekvašené chleby a beránka a hořké byliny na připomínku hořkého otroctví v Egyptě. Nestačilo však jen zabít velikonočního beránka. Dveře jejich domu musely být skropeny krví tohoto beránka. Židé tehdy slavili svátek Pesach, připomínku velkých událostí zázračného vyjití, vysvobození z otroctví Egypta. A právě v tuto chvíli slavnostní večeře ustanovuje Ježíš nový hod, večeři Páně, která bude slavena na památku jeho oběti jako beránka bez viny. On se stává tím pravým záchrancem, vykupitelem, který nás vysvobozuje z otroctví hříchu a dává nám nový život. V evangeliu Lukáše ve 22. kapitole čteme slova ustanovení, která Pán Ježíš vyřknul u stolu. Ježíš vzal chléb, vzdal díky, lámal a dával jim se slovy. Toto je mé tělo, které se za vás vydává. To čiňte na mou památku. A právě tak, když bylo po večeři, vzal kalich a řekl, tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Chci se krátce zastavit nad třemi klíčovými slovy z tohoto textu. První slovo vzal. Pán Ježíš vzal nekvašený chléb, který tehdy Židé jedli o paschální večeři spolu s masem zabitého beránka. On je hostitelem. Z každého domu musel být také odstráněn jakýkoliv kvas. Domy musely být čisté. A podobně apoštol Pavel v prvním listě Korinským v 5. kapitole vybízí i nás. Odstraňte starý kvas, abyste byli novým těstem. Vždyť vám nastal čas nekvašených chlebů. Neboť byl obětován náš velikonoční beránek, Kristus. Proto slavme Velikonoce ne se starým kvasem, s kvasem zla a špatnosti, ale s nekvašeným chlebem upřímnosti a pravdy. Kvas je zde obrazem hříchu. I my máme slavit Velikonoce se srdcem očištěným krví Beránka Božího Ježíše Krista, tedy v upřímném pokání. Druhé klíčové slovo je vzdal díky, řecky eucharistein. Od toho je slovo eucharistia, díku vzdání. Ježíš vzdal díky, poděkoval Bohu svému Otci. Eucharistia je tedy slavností vděčnosti za oběť Ježíše Krista na Golgotě. I my máme skutečně obrovský důvod k děkování, k díkům. Nikdy na to nezapomínejme. Třetí klíčové slovo dával, rozdával učedníkům se slovy. Toto je mé tělo, tento kalich je má krev, která se spečeťuje smlouvu a prolévá se na odpuštění hříchu. Pán Ježíš se nám dává. My smíme mít podíl na jeho těle a krvi, darech milosti a jeho bezpodmínečné lásky. Jeho dokonalá oběť je nevyčerpatelná, nabízí se každému člověku, stačí jen přijít a vzít. A my smíme pod způsobem chleba a vína přijímat pravé tělo a pravou krev Ježíše Krista na odpuštění našich hříchů. To je nová smlouva, kterou s námi Bůh uzavřel skrze oběť jeho syna. V něm máme nový život, jak o tom čteme v evangeliu Jana. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný a já ho vzkřísím v poslední den.
Učiň to, Pane, abychom mohli přijímat tvé dary k naší záchraně a spáse. Amen. Přeji vám požehnané prožití nadcházejících velikonočních svátků. Ať jsou naše srdce očištěná krví Ježíše Krista a radostně smíme vyznávat, nežijí už já, ale žije ve mně Kristus.